Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska natáčíme Ask. Jak jste si mohli všimnout, točíme Ask. A máme tady zase můj webku. A jdeme odpovídat na vaše otázky. Tak, první otázku tady máme od Vlaky z českých železnic a ptá se, jaký je tvůj oblíbený předmět ve škole. A hele, můj předmět ve škole ti nepovím, protože já ho sám teďka nevím, jaký je oblíbený úplně předmět ve škole a jaký máš cíl na YouTube. Hele, můj cíl na YouTube od teďka je 10 000 odběratelů a jo, doufám, že to dáme. Hlavně všichni, co tady koukáte na tuto video, zkuste dát odběr a myslím, že to dáme. Tak, my se vrhneme na další otázku. Vlaky z českých železnic, Minecraft nebo Forza, hele, nevím, mám to tak na stejno. A kdo je tvůj oblíbený youtuber? Teďka hodně sleduju Menta, a to je asi teďka můj oblíbený youtuber Ment. A my můžeme jít na další otázku. Černoknižník se ptá, máš holku, hele, to je tajný. A kdo umí dobře UHC, hele, UHC deka vůbec nehraju. Takže vůbec nekoukám, kdo hraje dobře UHC a kdo ne. A my se můžeme vrhnout na další otázku. Damax se ptá, děláš nějaký sport? Hele, jezdím na kole, takže jestli se dá počítat jako kolo, tak jo, asi dělám nějaký sport. Kolko let hráváš, jako hraješ PvP? Nebo kolik roku hraješ PvP? Hele, hraju to přibližně 2,5 roku. A od té doby, co jsem začal na YouTube, tak jsem to začal aktivně trošku hrát, ale tam byl problém v tom, že jsem neměl Origo a že jsem třeba nemohl jít na Origo servery, ale teď už mám Origo, takže můžeme klidně natočit zase někdy PvP montáž nějakou. Tak, dále tady máme od The Golden's SK otázky. Za prvý. Proč jsi začal natáčet na YouTube? Hele, nějaká inspirace od těch slavnějších youtuberů. Jak to, že máš hodně odběratelů, nevím. Nechtěl by si nikdy udělat event. Hele, nikdy na streamu můžeme udělat event. Jinak lidi teďka aktivně streamu, takže můžete klidně dojít na stream. Já vím, že hodně z vás o tom neví. Jaký je tvůj oblíbený Minecraft server a zahraješ si někdy nějaký modpack? Hele, modpack... Modpacky jsem hrál a upřímně mě to ani moc nebaví. A jaký je můj oblíbený Minecraft server? Hele, je to asi MyMan, na tom teďka hraju často. 1v1. Bude někdy hodnocení kanálu? Ano, bude hodnocení kanálu, teďka jsem překonal 2 roky na YouTube, tak chci udělat pro vás nějaký speciál, buď event, anebo hodnocení kanálu. Máš rád, kdyby udělala umělá inteligence písničku na tvůj hlas a jak bys na to reagoval? Ale reagoval by na to tak, kdyby to bylo něco hezkýho. Já jsem už viděl pár písniček od umělé inteligence, co dokáže, takže reagoval by na to, možná by tomu dal nějaký like, případně by komentář, kdyby to bylo něco hezkýho, nějaká hezká písnička. A nenatočíme nikdy spolu video nebo nedáme call, ale můžeme spolu někdy natočit video a call uvidím, hele. Jinak budu rád, pokud odpovíš ve videu na otázky, hele, nemáš zač. Hasdaler se ptá, jaké video se ti ode mě nejvíc líbilo, plus jo, do svého videa. Hele, teďka to vidíš tady za mnou, jsou to tvoje bad wolvesy. A ty se mi asi líbily nejvíc. A jo. A jinak budu dělat reakci, takže tam zhodnotím celý tvůj kanál, pokud napíšeš do komunity potom, až budu dávat příspěvek. A my se jdeme vrhnout na další otázku. Tak, další otázka je od Hrnkoman. Odebíráš Davidkliho? David ho odebírám. Tak to byla celkem jednoduchá otázka. Tak, další otázku máme od Studio Piškot a ptá se, jak dlouho budeš natáčet? Hla, nevím, jak dlouho budu natáčet. Pořád mě to baví. Hlavně teďka mi začalo bavit streamování, takže já víc budu streamovat. Třeba i tady s mojí webkou.
jak teďka vidíte. A jo, my se jdeme podívat na otázku další. Tak, poslední otázka je od Ujstra, doufám, že to čtu dobře. A ptá se, jaký je tvůj cíl na YouTube. Hele, já jsem odpovídal, tak je to 10 000 odběratelů. A jo, já doufám, že jsem ti zodpověděl na otázku. Bylo tady celkem málo otázek, ale to nevadí. Já doufám, že jsem všem zodpověděl. Důležitý, některé otázky byly soukromí, tak jsem je vynechal. A jo, a zatím čau.